15. kole sovětské ligy se hrálo v Moskvě derby Dynamo Moskva v bílých dresech Dynamo Kyjev. Hosté se zásluhou kanonýra Bělanova ujali po této akci vedení. Moskvané se však ještě v prvním poločase dokázali vyrovnat. Bombou se o to postaral Karabájev. Rozhodnutí padlo těsně před koncem. Zavarov zajistil technickou střelou vítězství 2-1 a oba body Dynamo Kyjev.